Všichni ostatní nad tímhle městem zlomili hůl, ale já ne. Nažer se toho! Hezká rána. To jsou ale hloupí ptáci. Nech je na pokoji. Proč? Vždyť jsou hloupí. Protože jsem řekla. Nechtěj, abych tě rozbil ten tvůj škaredej zobák. Teď nerozbiješ ani vajíčko. Hej, nechte toho vy dva. Neslyšíte něco? Další žárovky. Tohle bude pro začátek dobré místo. Tahle větev svítí. Co dál? Hej, tady jsem. Fajn. Tohle si pamatuju. Tak tedy dobrá. Vypadáš dobře, kamaráde. Nemůžeš tu temnotu vystát? Já taky ne. Možná ji společně vyčistíme. Hodila by se mi pomoct. Super barva. Ano, prosím. Ne, tohle budu muset vyčistit super barvou. Už nemám žádnou super barvu. Hmm.
Co se to tam děje? Takhle hezky tahle továrna na sardinky nikdy nevypadala. Myslel jsem, že touhle dobou už budeme pryč. Haló? Jsem tady. Máš chuť si hrát? Co pak? Chceš podrbat? Líbí se ti to? No ty jsi ale přátelská. Jsem tady! Doufal jsem, že to najdu. Dobře. A pomůžeš mi teď dostat se přes ty dveře? Co je to tam? Ach jo, zase ti šmejdi. Nesmí mě zastavit. Možná bych mohl využít střechy. Sakra, potřebuju tu stránku. Můžu je odtamtud odlákat. Hej, tak si pro mě počte! Zrovna tady byl. Kam se poděl? Mám to, jdeme. Uděláš dobře. Jo, to jsem si mohla myslet. Hups, jsou zase tady. Mám ho! Sakryš, viděli mě. No ne, tady nechce. Nesmí nás... Možná příště. Ten blbeček tady někde musí být. Na co koukáš? Jo, myslel jsem si to. Vy možná na duchy věříte, ale já teda ne. Ježíši, oni jsou všude. Dívej se kam. No tak, do střehy. A nájezd. Říkal jsem, že budeš pohodlný.
Tam nemůžu malovat. Tohle budu muset vyčistit super barvou. Úplně mi došla super barva. Další popínavky. Jsou jako temnota, jenže horší. Myslím, že se s tím neporadí ani superbarva. No jo, tohle se nikdy neomrzí. Tak ukaž, jak to vypadá. Kdo přišel? Můžeš mi pomoct? Barvy není nikdy dost. Vynechal jsem někde žárovku? Tak co ty na to? Tyhle temné liány nemůžu vyčistit. Musím rozsvítit všechny větve. Máš náladu si hrát, co? Na další superbarva. Bravo! Jo, dobrá práce. Líbí se ti to, že jo? Mám to. Jestli by se náhodou nedala tahle stará cedule přemalovat. Padej zpátky.
tak. Pomůžeš mi? Všechno frogy. Zkus to znovu. No tak, do střehy. Říkal jsem ti, že budeš v pohodě. A Lajna. Zdechu. Kámo. A znovu. Připrav se. A nájezd! Nebuď baba! A doskok! A Lajna! No teda! Kámo! Zkus to znovu! Připrav se! Golfa! Ten se spoděl! Co rozkodíš? A mám tě zpátky. Tohle bude vypadat skvěle. Dávej bacha, frogy. O co jde? Hledáš nějaký konkrétní tvar? Tohle by mohlo něco znamenat.
Tak se mi zdá, že víš, co chceš. To by mohlo vypadat hezky. Tuhle starou ceduli by stálo za to obnovit. Hej, tady jsem. Co to znamená? Došla mi super barva. A teď musím na rybí trh namalovat skutečné mistrovské dílo. Už jsem tady zás! No teda! Dej sem tu super barvu. Takže vy budete dva. Můžeš mi pomoct? Musím přijít na způsob, jak dostat ten velký vagon blíž k bráně. Ha! Tohle je práce pro dva džiny, jo? OK. Jsem tady! Už se to rýsuje. Zdravím tě, kámo. Počkat, já potřebuju dalšího džina? Dobře. Hmm.
Haló? Pomůžeš mi? Co je? Je čas si hrát? Bravo! Jo, dobrá práce. Počkat, já potřebuju dalšího džina? Dobře. Tak tomu já říkám spolupráce. Je čas udělat rybářský přístav barevnější, než kdy byl. Možná se sem vrátí i Lachtan Cecil. Dobrá volba. Luno? Nevěděl jsem, že sem můžeš přijít. Myslel jsem, že jsi... No víš, že nemůžeš z majáku. A, takže ty můžeš navštívit jen má mistrovská díla? No teda. Ty jsi ale pěkná jiskřička, co? Dobrá, jdeme, Jiskro. Musíme zvládnout ještě hodně maleb. Rád jsem tě viděl, Luno. Kdo by to asi mohl být? To pro začátek postačí. Zajímavé. Rád tě poznávám.
hezký. Chceš si hrát? Přece malíř. Ale co je malíř bez svýho štětce? Vrať mi ho. Přinuť mě. Řekl jsem. Bylo. Něco se stalo? Nic, já... Padáme pryč. Nemůžu se na ten jeho tupej ksicht ani podívat. To bylo... zvláštní. Hydroelektrárna Denska. Babička mi kdysi vyprávěla o pokusech profesora Leeho s elektřinou vyráběnou silou vody. Když to ale nefungovalo, prostě tu elektrárnu zavřeli. Wow, dva na jednou. Hlavně v klidu.